První tréninkový den, jedeme prsa. A ukázkovou super sérii pro hardgainery. Použijeme k tomu metody výkonnostního tréninku. Máme tady teď za mnou dva somatotypy. Tomáš je plump type. Charlieho muscle type. Tyto tělo to prostě nutí k adaptaci. Jo, na rozdíl od toho, když člověk drží dietu, tak tady to tělo jakoby zapne ten evoluční mechanismus. Prostě musím přežít, musím se zbavit. Začne vlastně brát více energie z tukové tkáně. Právě jsme pořili ten pump type. Kdyby tohle to jezdil pravidelně, že jo, tak to tělo si velice rychle zvyká.